Bychom vysvětlit, je možný, že se tady vyskytuje jedinec, který neví, o co jde, když se řekne Viral Brothers. Takže máme tady možná nějakou ukázku, tak se na to podíváme. A tohle je z těch keců, co říkají... Který keci to jsou? To vypadá na mámu asi. Jo, co říkají... Kolik chceš knedlíků? Nic, ani tabule tam nebyla. 3, dostaneš 5. Kam jdeš? A s kým jdeš? Kdy přijdeš? A kdo bude řídit? To je lednice, ne televize. Kdyby Erik vyskočil z okna, tak ty vyskočíš taky? Auto, brzy! Nebuď furt na tom počítači, běž taky někdy ven. Kde pořád lítáš? Snad budeš taky někdy doma, ne? Co se děje? Co se stalo? Dokud ti není 15, Dokud ti není 18, dokud žiješ pod mojí střechou, dokud jsem tvoje matka. Přestaň brečet, nebo ti k tomu dám důvod. Až umíješ nádobí. Až to uklidíš. Až vyneseš koš. Proč? Protože jsem to řekla. Proč? Protože jsem tvoje matka. Já nejsem žádná tvoje služka. Já jsem ti to říkala. Ty nehrb se. Když to vymýšlíte, tak já myslím, že tam je hrozně důležité trefit ty věci, aby se s tím lidi identifikovali, aby řekli, to znám, že jo? Přesně tak. A tak jak to děláte? To děláte ve dvou, nebo ještě se tak ptáte někoho? Základ je nejdřív se sejít. Vlastně ne, jak my to děláme. My to děláme tak, Já vždycky něco řekl, on to doplní. Jo. my to děláme tak, že si nejdříve sami napíšeme naše vzpomínky, co říkali naše mámy, co říkali vaše? naše holky, co říkali všechno, co děláme Pražáci. A potom... Potom se sejdeme a jak Jste bylo... Pražáci, jo? Pražané jsem myslel, já jsem... To nevadí, že jo? A to je díl, který jsem ještě neviděl. To byl první. To byl první, jo? To nějak prošlo bez zájmu. Ale, pardon. Pak se hlavně sejdeme a dohromady a tam vzniká nejvíc těch hlášek, když si vlastně člověk něco řekne a já řeknu, jo, to znám, to mi říkala taky. Ano. Ne, to je Já důležitá věc. Ne, Protože... řeknu, vám to znám, to mi říkala taky. A tohle je důležité, tyhle jsem se dohromady. A pak to prochází ještě další fázi, kdy prostě se ptáme lidí, našich nejbližších, potom známých, potom to hodíme na Facey, že jo. Na a, lidi Facebook. a nakonec to skončí tak, že to vymyslí všechno lidi. Jo, třeba, a tou další. Samozřejmě, protože my se jich zeptáme, jaké má debilní keci vaše matka Vaše třeba. máma. A najednou 1000 Pošta nám potom přijde. Pak už je pro nás jenom jednoduché vybrat ty nejvtipnější ostatní a ty naše ani nepoužijeme, protože ty nejsou tak vtipné. Sednou. To je služba? Tak pojďte někdo dobrovolně. Chyběla. Třeba ty. Já jsem v první třídě chyběla taky na písmenko a umím ho. Tohle si psát nemusíte, to na testu nebude. Říkala jsem, že se máte naučit všechno. Já mám času dost. Pohni si, nemáme na to celý den. Řekni to nahlas, ať se taky pobavíme. Vracek, kde máš přezůvky? Tady je to jak v opičárně, otevřete někdo okno. Ty si sem chodíš jak chceš, škola není žádný holoubník. Měli jste na to celé prázdniny. Nějaký dobrovolník k tabuli. Takže od okna. Ne? Tak si vemte papíry. A, B. Ticho! Jestliže to nepřečtu, tak to beru jako, že to je špatně. Tady se zas někdo nepodepsal. I kdybych tě o půlnoci probudila, tak to musíš umět, jako když bičem mrská. Nejez tu svačinu, nebo ti s ním. Nehoupej se na té židli, si rozbiješ hlavu a mě zavřou. Za 45 minut žízní nezemřeš. Zdržujete sami sebe, já mám času dost. A za dveře. Vyhoď tu žvíkačku do koše. Chceš jít učit místo? To mě? Vy jste ta nejhorší třída, co jsem kdy měla. Ty neběhej mi tady. Dneska máme 6., takže k tabuli půjde... Kučavíková. Již promiň, já na tebe plivla. No leze to z tebe jak z chlupaté deky. Já vám nemusím říkat, co bude v testu. To je jen moje dobrá vůle. No mě nezajímá, že jsi tady nebyla. Měla jsi to sehnat přes ten váš facebok. Píšu 5. Máš se učit z hodiny na hodinu. Se s tím zase? Neruším vás? Milane, pojď mi to prosím tě zapnout. Já si tady připadám jak na zvláštní škole. Děcka, já nevím, čemu vy se furt smějete dneska. Zvoní pro učitele, ne pro vás. To mě nezajímá, že zvoní, hodinu končím já. Tomu říkáte smazaná tabule? Oficiální trička Viral Brothers najdete na trikátor.cz/Viral Brothers. Ale jestli mi ty trička budete nosit do školy, tak já vám je zabavím a dostanete je až na konci školního roku. Nesnáším pondělí. Bacha, už jde! Ať mě nevytasí. Ty vole, na tenhle tahák mi nemá šanci přijít. Ty vole. Zůstaň, jak jsi byl, telefonuju. Cože, ten test měl druhou stranu? Mami, ale tu 5 fakt dostala celá třída.
Pečako. Dáš mi prosím tě loka. Štonka. Klidně si to opiš, ale já to mám asi blbě. Jdem, paní učitelko. To bylo na dnešek, jo. My píšem, jo. Já to vůbec neumím. Jednička. Mami, ale ona si na mě zasedla. Já klepu, ty mluvíš. Paní učitelko, můžu na záchod? Paní učitelko, můžu jít na záchod? Ale dneska se fakt budu učit. A naučím se to ráno v autobuse. Pojď! To se neuč, že to tam nedá. Ty vole, nechápu, že to tam dala. Ještě chvilku, ještě dopíšu tu. Věk je 40 let. Čum za 3 body. Kučavíková makra mi zase necvičí. Co? To jsem nebyl já. Tyhle, tady se někdo posral. 3, 2, 1. Stýblo, Meldík se mnou do kabinetu. Jak nás paní učitelka potrestá, A další bonusová videa najdete na clickandstudy.com